Dobrze, dobrze, ja pisam. Majo, ty zastoupila po zranění, ano. Jak se ti hrálo? Tak hrála se mi dobře, ale mohla to být jakože lepší, byla jsem se ještě taková jako nejistá, ale jako dobré to bylo. Jak zhodnotíš zápas? Tak první poločas byl takový náročný, bylo to hodně vyrovnané a v druhém poločase si myslím, že už jsme se do toho dostali a vyhráli jsme 4-2, takže já myslím, že dobré. Tvoje pozvánka na příští týden proti Dukle tady v Dolním Němčí. Tak určitě se přijďte všichni podívat a podpořit nás, budeme moc rádi. Děkuji pěkně za tvůj čas, ahoj. Ahoj. Jirko, od první minuty jsme prohrávali, potom byla přestřelka, nakonec 3 body. Jak to vidíš? No přesně jak říkáš, první, něco si v kabině říkáme, hned první naše rozehrávka, hned nabídneme soupeři před prázdnou bránu gól. Nebo ne před prázdnou bránu, prostě mu nahrajeme na gól de facto, takže prohráváme od první minuty 1-0 a moc dobře víme, že nám to otáčení zápasu moc nejde, protože se strašně na ty góly nadřeme a nakonec se nám teda podařilo otočit na 2-1 a dali jsme konečně gól z rohu, a bohužel pak zase situace při na rohu soupeře, kdy se ho zase testovně neobsadíme hráčku a ta úplně volná jakoby doklepává do prázdné brány, takže 2-2. Pak jsme teda na 3-2 poločas, o poločase jsme holkám zase zdůrazňovali pořád ty samé věci, že prostě musíme začít od těch maličkostí, jako je zodpovědnost, důslednost v těch činnostech, které prostě trénujeme, abychom to dokázali přenést na to hřiště, protože v tom prostě máme dlouhodobě problém a potvrdilo se to dneska. Nakonec teda ten druhý poločas jsme jako urvali nějakou silou, nějakou bojovností. Byli jsme sice lepší v poli, ale těch šancí jsme si moc jako nevytvářeli. Soupeř čekal na breaky a ale v prvním poločase jsme jim to jako nabízeli těma našima individuálníma chybama, což jako je škoda a po nás stálo spoustu moc sil ty návraty a pak nám to chybilo ke konci zápasu, no, ale nakonec jsme to nějakým způsobem udrželi a standardky soupeře přečkali, protože on jako de facto nic v druhém poločase tak to jako žádnou šanci neměl. My jsme dali krásný gól s Sabriny Hubové na 4-2, který nás nějakým způsobem uklidnila. Ale jsme rádi, že jsme to dotáhli do vítězného konce, protože ty 3 body byly fakt vybojované a strašně jsme o tu první 4 potřebovali, takže jsme rádi, že jsme vyhráli. Za týden Dukla, ty jsi chtěl hrát, tady podařilo se? Jo, podařilo, domů jsme se tady s domácíma, že ten zápas s Duklou ještě můžeme nehrát tady, což je dobře, když je listopad, tak to počasí je dobrý a každý zápas navíc na trávě je fajn, protože ty víme, ty umělky prostě nejsou úplně zdraví, prospěšné těm kolenům a tak dále, takže jsme strašně rádi, že domácí jako nám vyšli vstříc, že ten zápas s Duklou tady můžeme odehrát, takže jim za to děkujeme. A já děkuju za tvůj čas, Mirku, ať se daří, čau. Díky.